Zdravím vás u poslechu podcastu Snídaně se šárkou. Jsem Šárka Perikánová, majitelka účetní a daňové kanceláře Kneg Group a lektorka oblíbeného semináře Základy účetnictví a daní pro podnikatele. Nebojím se říct, že za ty roky znám většinu otázek podnikatelů okolo účetnictví a daní. A právě na ty nejčastější a zároveň aktuální vám budu pravidelně srozumitelně odpovídat. I vy tomu všemu můžete rozumět a v noci klidně spát. Ty, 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 za to nechceš platit ti. V dnešní epizodě našeho podcastu se opět vydáme do světa účetnictví daní a mes, takže se určitě těšíte. A zodpovíme si společně s mým báječným kolegou a mzdovým specialistou Filipem Krejčím nejčastější otázky, které máte ve spojitosti s vaším fungováním na pozici jednatele společnosti z hlediska daní a nastavení smlouvy. A zároveň si ukážeme ty nejpodstatnější informace ohledně vlastního zaměstnávání a poskytování si benefitů z firmy. Děkuji, Filipe, že jsi opět dorazil do studia a že se s náma podělíš o svoje know-how. Já děkuji opět za pozvání. A já si rovnou začnu s tou smlouvou i o výkonu funkce jednatele a pak se přesuneme postupně k tomu tématu zaměstnávání se a odměňování se. Souhlasíš. <laughs> a jako jednatel teda jako jednatel, jednatelka, uh, musí mít vlastně uzavřenou s tím svým SROčkem nebo s jakýmkoliv SRO, kde jsem tím jednatelem, musí mít uzavřenou tu smlouvu o výkonu funkce jednatele? Hmm, tak nemusíš, ale můžeš. Uh -huh. Má to své určité výhody, ale i určité nevýhody. Aha. Uh -huh. uh, to je uh, asi podstatný, nebo podstatný je si položit otázku, co o to čekáš, o té smlouvy, uh -huh. o, o, o výkonu jednatele, nebo o výkonu jednatelky. Uh -huh. Protože vlastně ta smlouva o výkonu jednatele, v tom případě jednatelky se primárně neřídí zákonníkem práce, není vlastně regulovaná zákonníkem práce, ale řídí se zákonem o obchodních korporacích. Aha, takže nejedná se o typický zaměstnanecký poměr. Přesně to, tak. Uh -huh. A výhoda je vlastně v tom, že to potom není kontrolované ze strany inspektorátu práce, není to vlastně předmětem kontroly. Takže pokud vlastně by tam byly nějaké prohřešky, nebylo by to vytvořeno tak, jak by mělo, no, to znamená správně tak potom, když přijde na kontrolu inspektorát práce, tak se v tom nebude jako lidově řečeno hrabat, ale bude to prostě pokutovat. Jasně, tak ale každopádně i tato smlouva, pokud ji už teda asi se sepíšu, tak by měla mít nějaké náležitosti určité, mm -hmm. tak co by taková smlouva měla vlastně obsahovat, aby byla platná, aby, aby jako byla funkční? No tak výhoda té smlouvy je vlastně v tom, že jako když už chceš sepsat tu smlouvu o výkonu jednatele, tak většinou je to z toho důvodu, že se tam chceš vzít nějakou odměnu, to znamená vytáhnout. Peníze vlastně z firmy. Jasně. A to je jedna z věcí. A druhá z věcí je, že jako jednatel chceš i mít třeba nějaký benefity, které ti vlastně plynou z toho, že vlastně vedeš tu firmu, vedeš to SROčko. To znamená, že třeba si chceš z firmy platit penzijní připojištění, životní pojištění, nebo chceš používat vlastně služební vůz, který je vlastně majetku firmy. Uh, tak uh, potom vlastně ten vůz můžeš používat nejenom pro služební účely, ale i třeba pro soukromé účely. Uh -huh. uh, nicméně vlastně tady ty benefity, který kdyby si chtěla dát vlastně do té smlouvy, tak je to samozřejmě potřeba, všecko, aby to bylo popsané vlastně v té uh, smlouvě, uh -huh. uh, aby to tam bylo všecko uvedené. A uh, pokud jde vlastně o tu odměnu, když uh, tak ta odměna vlastně být může a nemusí, že jo. A potom podle té výše odměny to závisí i na tom, jestli s toho budeš odvádět zdravotní, sociální, jaký bude vlastně mm -hmm. zdanění. Aha, takže vlastně já jako jednatel, který takhle i se píšu tu smlouvu, tak ji můžu sepsat tak, abych vlastně, aby byla bezúplatná. To jo, znamená, nejsem určitě. odměňová. Mm -hmm. Přesně tak. Přesně Dobře. tak. Mm -hmm. V případě teda ale, že si už něco vyplácím, teda mm -hmm. na tuhle tu smlouvu, tak jak to je s tím zdaněním? Ty už to tady trošku nastínil, mm -hmm. ale jak to je teda? Takhle, ono tam ještě závisí na tom, že kromě té smlouvy o výkonu jednatele, ty můžeš potom pro tu společnost vykonávat i nějakou jinou činnost. To třeba může být třeba obchodní ředitelka nebo marketingová ředitelka, nebo můžeš třeba i uklízet, když by se vlastně chtěla. A tam vlastně na tu druhou činnost budeš mít buď klasickou pracovní smlouvu nebo dohodou o provedení práce nebo dohodou o pracovní činnosti. Že jo? Takže ty tam můžeš mít jak smlouvu o výkonu jednatele, tak potom pracovní smlouvu na nějakou tady těch činností. Uh -huh, super, takže nevylučuje se to? Uh -huh. se to přesně tak. S tím, že ta pracovní smlouva, ta už se potom řídí, ale tím zákonníkem práce. Jo, to už musí mít vlastně ty povinné náležitosti, to, co předepisuje ten zákonník. Mm -hmm. A u té smlouvy o výkonu jednatelé, ta odměna, to je vlastně otázka, tam vlastně v podstatě odvod zdravotního a sociálního pojištění už je od, nebo takhle, zdravotní pojištění se odvádí od jedné koruny, to znamená, že jakmile se tam dáš jeho odměnu o nějakou miniaturní, tak z toho se musí odvést zdravotní pojištění a to odvádí jak ta firma, to je 9% že jo, z, odměny, z té hrubé výše odměny, tak se to potom i odečítá tomu zaměstnanci, což jsou teda 4,5%. No a sociální pojištění, to se potom odvádí až od, nebo až od hrubé výše odměny 3000 korun. Uh -huh. Takže vlastně de facto, pokud to opravdu nechceš nějakou symbolickou odměnu, tak musíš prostě počítat s tím, že to zdravotní a sociální prostě odvedeš. Uh -huh. a, Ten, a daně klasicky 15%? A daně 15% uh -huh. s tím, že když je tam odvod zdravotního sociálního, tak pořád stále ještě máme že jo, v současnosti super mzdu, takže super, hrubá výše odměny jako základ daní a 15% mm -hmm. daní. Jasně, dobře, takže pokud už se rozhodnu prostě, že si na tu uh, smlouvu o výkonu funkce jednatele mm -hmm. budu dávat nějakou odměnu teda, tak musím počítat s tím, že tam ty odvody budou teda od jedné koruny zdravotní pojištění. pojištění o tří tisíc korun, to bude uh, sociální pojištění, respektive důchodové pojištění, a daň se platí 15% klasicky. Přesně tak. Akorát uh, tam jsou ještě k tomu mm, takový ty přidružený věci, který si třeba hned na první uh, dobrou ty jednatele nemusí uvědomovat. V momenti, kdy máš třeba odvod to z uh, sociálního pojištění, tak ty jsi zmínila, že tam je v tomto důchodový pojištění, že se mi to teda počítá do důchodu, takže pokud někdo jako... Uh, vloženě uvažuje do budoucna, že opravdu bych chtěl mít nějaký třeba vyšší důchod, když otázkou jak to bude. Tak tady ta doba vlastně, kdy má ten odvod toho sociálního pojištění, tak ta se mu vlastně do té doby důchodového pojištění mm -hmm. počítá. A potom druhá věc je, že zároveň i není tam jenom to důchodové pojištění, ale je tam i to nemocenské pojištění. Takže vlastně v případě nemoci máš potom nárok vlastně na výplatu mm -hmm. nemocenských dávek od 15. dne té nemoci. Jo. Super. <laughs> tak, uh, každopádně zmiňovala si, že není potřeba, abychom teda si za tu funkci na jednatelé něco dávali, uh -huh. ale je tu třeba nějaká, jako, nějaký důvod k povinnosti, že to je prostě nutné, protože já rovnou navážu na to, na to se vlastně ptám, uh -huh. na co nadáším. Já jsem teďka na posledním um, semináři, který jsem měla pro um, podnikatele, ty základy učitnictví a daní pro podnikatele. Tak jsem tam narazila na dotaz a upřímně mě natolik zarazil, že bych byla ráda, abys jako tady řekl, jak to teda je správně. Aha. Protože jeden z účastníků, který je jednatelem svého teda vlastního SROčka, ale to je jedno, je prostě jednatelem, má tam tu smlouvu o výkonu funkce jednatele. A jeho účetnímu řekla, že pokud si chce vlastně brát nějaké benefity, z té firmy, tam se konkrétně nalo o to, že právě bude využívat to auto, mm -hmm. tak že si musí stanovit alespoň nějakou i kdyby minimální odměnu za právě výkon funkce toho jednatele. Mm -hmm. Tak prosím tě, měla paní účetní pravdu? Tak tam si asi spíš myslím, že to souvisí s tím, že pokud používá teda ten služební vůz a předpokládám, že ho bude používat i pro soukromé účely, to je ten, ta, ta forma toho benefitu, že nebude to používat jenom čistě pro podnikání, ale by potom pro ty soukromé účely, tak je to vlastně naturální příjem, který se mu musí přidanit a odvést to zdravotní a sociální pojištění. Tak kvůli tomu asi tam měla být stanovena nějaká ta peněžní výše odměny, aby se to z čeho dalo vlastně jakoby odečíst, že jo, to zdravotní, sociální. Ale jinak vlastně pokud bychom se bavili o tom, že by třeba ten benefit byl naturální příjem, který by byl osvobozený, to znamená, že by si to nemuselo zdaňovat a nemuselo by se z toho ani odvádět to zdravotní a sociální pojištění, tak tam si myslím, že určitě hmm. není důvod, aby tam byla nějaká odměna vlastně uvedena. Hmm. Tak to byl přesně ten druhý, hmm. uh, druhý příklad, kdy tam vlastně nebylo potřeba z toho nic odvádět a ona mu to pře uh, přesto řekla. Takže jenom hmm. do, doporučuju opravdu obrátit se na odborníky. <laughs> uh, každopádně, um, když teda um, Sice jsme řekli, že si nemusíme nic vyplácet, ale je tady jako nějaké plus, teda proč by bylo lepší si vyplácet něco na tu smlouvu o výkonu funkce jednatele, ty už tady zmiňoval, teda, že se to započítává do toho důchodového mm -hmm. věku. Mm -hmm. <laughs> tak je tady kromě toho ještě něco jiného? Tak krom toho, když teda vlastně budu brát to důchodové pojištění a to nemocenské pojištění, že když by se se mnou cokoliv vlastně dělo, tak jsem potom nemocensky pojištěný a mám nárok na. Výplatu těch nemocenských dávek, tak potom samozřejmě e, mám ze zákona, pokud se na mě stahuje ten minimální vyměřovací základ z pohledu zdravotního pojištění, platit si to zdravotní pojištění, a když to zdravotní pojištění odvedu z té odměny, tak tu povinnost si můžu Já Vlastně jsem tu povinnost splnil. Takže to je vlastně jeden z dalších důvodů. Ale mm -hmm. když to teda porovnám vlastně pro tu firmu, tak když jste odměny odvádí to zdravotní a sociální pojištění nejenom ten zaměstnanec, tady v tom případě teda ten jednatel, no tak zároveň ten jednatel je i statutární orgán že jo, té společnosti a musí počítat s tím, že tam za ta firma odvádí za toho jednatele taky vlastně tu svoji část toho zdravotního a sociálního mm -hmm. pojištění. že. Jo. Takže té firmě se to de facto jakoby prodraží. Takže když to třeba porovnáme s nějakou další možností, typu třeba, že uh, bych si třeba vyplácel jako jednatel dividendy, mm -hmm. vlastně ze zisku, budu mít vlastně dividendy. Ještě potom, pardon, ještě vlastně výhoda té odměny je v tom, že mi to snižuje daňový základ. Že jo. Je to daňově uznatelný náklad, nejenom vlastně ta peněžní výše té odměny, ale je potom i ten odvod toho zdravotního, sociálního za tu firmu. Náklad pro tu firmu. Náklad pro tu firmu, mm -hmm. takže vlastně si snižuje základ daně. No ale pokud firma je vlastně zisková a potom teda ten jednatel se rozhodne jako statutární orgán, pokud by tam byl třeba jeden, nebo když by jich tam bylo víc, tak potom na základě vlastně rozhodnutí té valné hromady, že si bude vyplácet dividendy, no tak ta dividenda se samozřejmě musí zdanit, tam máme 15% srážkovou daň, ale není to zase taková drahá záležitost, protože se neodvádí to zdravotní a sociální hmm. pojištění, že jo. Takže vlastně dividenda vyjde, když tak. to řeknu jednoduše, mm -hmm. výjde mm -hmm. levněji. Ano, přesně tak. tak. Mm -hmm. A ty si ale říkal, že teda tady, ta, tady ten jednatel, vlastně ta jeho funkce se neřídí podle zákonníku práce. Mm -hmm. A podle zákonníku, takhle, zase, kam mířím, jo, s svým mm -hmm. ještě nepoloženým dotazem. A vlastně, já si pamatuju, že jeden z našich klientů v CEGu, a je to ta české seročko, nebudu jmenovat, ale. A jeho jednatel je občanem a obyvatelem Polska. A tady do Čech každopádně jezdí, a samozřejmě kontrolovat a vůbec jako starat se nějakou tu firmu čas od času a, a mít nějaké porady. A za tím účelem, aby tady mohl přijet, tak se vždycky objedná hotel, který platí z firemní karty. Mhm. A teď vlastně za normální situace vlastně všechny tady ty cestovní náhrady a podobně. Se mohou proplácet pouze zaměstnanci. Respektive, teď jsem to říkal špatně, on to neplatí z firemní karty, on to platí ze své a pak se mu to proplácí. Tak, uh, tak za normálních okolností mají možnost, aby se mu to, uh, to proplácelo pouze zaměstnancům. Tak je tady u toho jednatele, který funguje na tu smlouvu o výkonu funkce jednatele, možnost, aby taky si tak jako nárokoval tyhle ty uvozovkách benefity? Určitě tam vlastně cokoliv se sjedná navíc, tak je v pořádku, takže i ten jednatel si může v té smlouvě o výkonu jednatele vlastně uvést, že bude jezdit na pracovní cesty a potom bude mít nárok na ty cestovní náhrady, které se mu budou proplácet. A pro ně je to vlastně i výhoda v tom, že ty cestovní náhrady, to je zase podle zákona o daní z příjmu příjem, který není předmětem daně, to znamená, mm -hmm. že neodvádím z toho zdravotní, sociální ani nedaním, a zároveň pro firmu je to do něj uznatelný náklad. Uh -huh. Takže je to možné. Uh -huh, prostě. Určitě. Super. Uh -huh. Tak i když se to neřídí tím stejným uh, zákonem, tak uh, prostě uh -huh. jsou tam velmi podobná pravidla teda. Ano. Uh -huh. uh, I včetně toho samozřejmě o, těch odvodů a uh -huh. um, těch daní. Dobře, tak vezměme, že tedy máme SROčko, jsme v něm jednateli a nějak se například jako jednatelé neodměňujeme na základě třeba té smlouvy o výkonu funkce jednatele. A potřebujeme pořešit, jak se teda odměnit. My už jsme to tady s naším kolegou, daňovým poradcem Tomášem Navrátilem, řešili, tuším, že to byla třetí epizoda, kde jsme se bavili o legálním vybírání si peněz z firmy, uh -huh. respektive jak vytahovat peníze z firmy legální cestou. Uh, tak jsme to už teda sice řešili nějakým způsobem, ale já bych se ráda zaměřila právě na to zaměstnávání se, jako sám zaměstnávání se. Uh -huh. Tak jsou tam o, nějaké rozdíly, když já jako majitelka sama sebe zaměstnám v té firmě třeba na ty úklidové práce, uh -huh, <laughs> řekněme, uh -huh. nebo ty marketingové práce, oproti tomu, jak se vlastně zákonník práce kouká na ty moje teda podřízené, ty moje jiné zaměstnance? Tak já je u té smlouvy o výkonu jednatele, jak jsem říkal, si tam můžu sjednat jakýkoliv prostě benefity, které se vlastně stahují i pro ty zaměstnance. Takže jeden z těch nejčastějších jakoby benefitů, že? ať už třeba v rámci nějakého osobního rozvoje, třeba školení, když bych si jakoby zaplatil jako jednatel přes firmu, tak to je samozřejmě pro mě naturální příjem, mm -hmm. pro mě vlastně velké plus. A zase nemusím zdaňovat, nemusím odvádět to zdravotní, sociální, je to osvobozený příjem. Stejně tak si třeba můžu dávat příspěvky na bydlení. Ale to je na nějaký nějaké přechodné ubytování, co není vlastně shodné s obcí, kde mám normální klasické bydliště. Stejně tak si třeba můžu dávat nějakou poukázku, třeba i klidně na rekreaci, vlastně mm -hmm. do 20 tisíc. Sice pro tu firmu to bude nedaňový, ale pro toho zaměstnance, teď mě jako pro toho jednatele, to zase bude zase osvobozený příjem, nemusím přidaňovat, odvádět zdravotní sociální pojištění a klidněji třeba z firmy si můžu vzít bezúročnou půjčku mm -hmm. až do výše 300 tisíc ve výše jistiny a ten příjem, ten naturální vlastně požitek, který mi z toho plyne, protože když bych si ji normálně v bance, tak tam mám úrok, že jo, který musím platit té bance a tady tím, že mám tu bezúročnou půšku do, do výše 300 tisíc, uh, tak mi z toho plynou že jo, ty, ty, ty požitky, že, jo, že nemusím prostě odvádět, uh, nemusím odvádět někam peníze, prostě třetí straně. Jasně, což mm. je super, mm -hmm. ale každopádně, jestli teda se nemýlím, což věřím, že ne, <laughs> tak... Tady ty možnosti mají všichni zaměstnanci. Ano, mají. Hm. Tak, a je tam jako nějaký rozdíl teda v těch právech a povinnostech, když si vezmu já, zaměstnávám sama sebe ve svém vlastním meseročku a jak se mám, jako jaké práva a povinnosti mají moji zaměstnanci. A ty to myslíš tak, že budu mít normálně klasickou pracovní smlouvu nebo tu smlouvu mm hm. Budu mít klasickou pracovní smlouvu. Hmm, tak tam vlastně pr pracovní smlouva se řídí zákonníkem práce hmm. stejně jako u těch ostatních zaměstnanců, takže tam žádný rozdíl nebude. No, protože třeba jako takový trošku extrémní případ, jo, ale jako, tak mě napadlo, můžu já sama sebe třeba vyhodit, jo, nebo jako když já se zaměstnám, jo, tak můžu sama sebe vyhodit, respektive mám třeba možnost si vyplácet nějaké odstupné, jo. Jak se na to vlastně dívá zákon? No, v případě, že ta, tam, tam vlastně v momentě, kdy se ten pracovní poměr ukončí třeba z důvodu nadbytečnosti, tak podle zákonníku práce je normálně nárok na výplatu vlastně odstupného. Takže určitě to odstupné jako na to nárok bych měl mít. Mm -hmm. Ale e, za druhou stranu je to prostě moje firma, že jo? jsou to moje peníze. Tak jako pokud nebudu mít ty peníze na to, abych si to vyplatil, tak proč bych to dělal, že jo, No jasně. Jasně. No. jasně. Tak jen mi napadl fakt mm -hmm. takový extrémní případ, že jako. V vozovkách, jak vytáhnout peníze z firmy. Jo? Mm -hmm. Dobře, v některé starší epizodě tohoto podcastu jsme se my dva společně bavili o tom, jaké jsou vlastně povinnosti a veškeré náležitosti ohledně toho, jak zaměstnávat lidi, kolik to stojí, jaké kontroly na mě můžou přijít a podobně. Mm -hmm. na čer, na čr, na, pardon, načrtli jsme si i to. Samozřejmě, kolik to stojí, jaké jsou ty odvody. Pojďme se teda teďka podívat, možná právě přesně na tu nákladovou stránku té věci, když teda já sama sebe budu zaměstnávat. Tak můžeš prosím znovu možná zopakovat, jo, jaké jsou teda ty veškeré náklady na toho zaměstnance, ať už to jsem teda já nebo někdo jiný. Kolik to vlastně to SROčko stojí někoho zaměstnat? O, tak tam závisí na tom typu, že? jak jsme si říkali, smlouva o výkonu jednatele, to zdravotní, sociální, ty hranice, to už jsme si řekli na začátku. Potom třeba u dohody o provedení práce tam do 10 tisíc to mám bez odvodu zdravotního, sociálního, takže tam je to výhodné pro tu firmu, že nemusí odvádět, že se jako ta pracovní síla jí víc neprodraží o ten odvod toho zdravotního, sociálního a těch 10 tisíc ještě jednou, aby to bylo jasné, to je hrubá výše měsíční odměny do mm -hmm. 10 tisíc korun na toho jednoho zaměstnance. U dohody o pracovní činnosti, tak tam u hrubé výše odměny, tam je to teda opravdu zase symbolický, do 2999, to zdravotní a sociální většinu odvádí teda jakoby nemusím. A od 3000 korun už potom ten odvod zdravotního a sociálního je. No a u pracovního poměru, tam prostě klasika, že jo, tam prostě musím počítat s tím, že pokud to není opravdu nějaký zkrácený úvazek a není, jak se to říká, to zaměstnání malého rozsahu, tak tam musím počítat s tím, že mám nejenom hrubou mzdu, to je, ta moje, to, je můj náklad za toho zaměstnance, ale zároveň i to zdravotní a sociální, který musím za něj odvést. Hmm. A to je potom 9 a sociální pojištění 24,8 hmm. A to jsme zpátky u toho vlastně, že zaměstnávat sám sebe, ta v té firmě opravdu v úvozovkách to nejdražší řešení, jak jako se a odměnit. Potom, a potom ještě dobrý pamatovat na to, že teď, jak všichni řeší od 1. 1. 2021, se zruší super hrubá mzda, hmm. tak to ale nic nemění na to, že bez tak ta firma bude muset to zdravotně a sociální odvádět. Že jo? Tam to zrušení té super hrubé mzdy je akorát o tom, že se změní ten základ daně a že na tom jakoby v úvozovkách vydělá ten zaměstnanec. nebo Vydělá, ne bez úvozovek vydělá na tom ten zaměstnanec že jo? podle výše toho příjmu. No tady myslím, že už jsem to i v nějakém minulém podcastu tady se jako rozčílila, <laughs> protože to byla taková novinka, že začalo se objevovat, že teda Vláda uvažuje o zrušení superhrubé mzdy, mm -hmm. respektive, že to jako půjdou na navrhnou a navrhnou a že sníží sazbu daně z příjmu pro fyzické osoby, to znamená pro všechny ty zaměstnance a tak a že bude nově 15%, mm -hmm. ale ona už je, Bůh ví kolik let, 15% jo, jo, a mi to, no, mm. to hrozně jako rozčíle. Teďka jsem zase viděla někde nějaký článek, kde to jako říkali, že zase vláda jde zasedat a že tam jako teda budou jednat o snížení té sazby daně, která to, to jako, jako ať má kdokoliv jakékoliv politické preference, já nemám ráda, když se lže, jo, takže mm -hmm. prosím vás, milí posluchači, opravdu sazba daně z příjmu fyzických osob byla a stále bude 15%. Každopádně, to jsme si řekli teda, že je to takové jako trošku drahší, teda se nechat mm -hmm. zaměstnávat a proto, jako z praxe to víme, Um, mnoho těch podnikatelů, mnoho těch majitelů firem se nechce nechávat zaměstnat ve svých firmách, protože prostě jsou další možnosti, jakým způsobem si vytáhnout ty peníze. A určitě doporučuji poslechnit si ten podcast uh, s Tomášem navrátila. Myslím, že je to fakt třetí kapitola, uh, třetí epizoda, kde jsme se o tom bavili. Každopádně, uh, já sama se setkávám na těch uh, na seminářích Základy účetnictví a daně pro podnikatele že podnikatelé koukají jak, jak blázni, když jim řeknu něco o tom naturálním příjmu, který ty si tady už zmínil mm -hmm. vlastně, ale když já jim třeba uvedu jako příklad, že už jenom to, že jdou na obchodní jednání do kavárny, kde pozvou svého obchodního partnera na kafe a zaplatí i za sebe, jako ten majitel třeba, ten obchodník, tak zaplatí za sebe to kafe, tak v podstatě v tu chvíli to se to stává naturálním příjmem. Mm -hmm. a, tak mohl by si prosím tě, dát třeba ještě nějaké další příklady těch naturálních příjmů, abychom si možná jenom ozřejmili, co to jsou ty naturální příjmy a potom se dostaneme dál. <laughs> a teď máš na mysle jakoby naturální příjem, který by správně měl jakoby zdanit. Ano, ten to ano. je to vlastně pro něj zdanitelný příjem. Mm -hmm. No tak stejně tak to třeba může být, když si představíte nějaký výrobní podnik a ten bude mít, bude třeba vyrábět ta firma Batohy. Uhum. A prodejní cena vlastně toho batohu bude třeba 1000 korun, ale výrobní vlastně cena toho batohu bude 200 nebo 300 korun. No tak v ten moment, pokud by si ten jednatel vzal třeba ten batoh z té firmy za těch 200-300 korun, vlastně za tu výrobní, tak správně by to mělo být za cenu obvyklou a ten rozdíl to je vlastně jeho naturální příjem, který by měl zase dodanit a všechno co s tím souvisí, že jo? to znamená odvod zdravotního, sociálního. Takže ty naturální příjmy vlastně v tady tom pozor, jsou naturální příjmy osvobozené a naturální příjmy neosvobozené, uh -huh. které vlastně potom by správně ten zaměstnanec, tady v tom případě ten jiná, měl zdanit a odvést to, uh -huh. to pojištění. Tady možná jenom díky za ten příklad, který jsi dal, protože to si pamatuju, že se na mě obrátil jeden finanční ředitel a právě se mě ptal na to, že kdyby poskytli svým zaměstnancům slevu na jejich výrobky, uh -huh. zdali to musí ti zaměstnanci zdaňovat. Uh -huh. Tak ano, tady máme přesně uh -huh. ten příklad, že ano, musí. Určitě. Ale je to těžký potom, nebo těžký, myslím si, že potom v praxi jako je to těžké prokazovat, že jo. Jasně. Tam to je naší ještě... věc. Přesně tak. Hm. Ale zákon říká, je uh -huh. to naturální příjem ano. a je potřeba z něho odvez daň a sociální a zdravotní pojištění. Tak a teďka, jako, abych se dostala trošku k tomu tématu, protože to je přesně tak, taková ta oblast, kdy si ti podnikatele neuvědomují, že už dostávají nějaký příjem, nějaký naturální. A myslím si, že je to tak trošičku spojeno s tím, že Často teda, když jdou sami na, nevím, na večeři, jo, na kafe, já nevím, něco takového, jo, Zůstajíme u tady té roviny, protože samozřejmě může to jít až dál, ale že to asi si řekl tak fajn, tak já dám do firmy ten, tuhle tu účtenku mm -hmm. a takhle si vytáhnu z té firmy jako nějakou tu pětistovku, jo, za tu mm -hmm. večeři a, ale vlastně si neuvědomují, no, ale to je jako chlapče ten tvůj naturální příjem, že mm -hmm. nemůžeš jen tak jako dát, účtenku tam a, a, a vlastně jako nic za to, jo. <laughs> tak tak jak se vlastně, když já půjdu a budu si takhle tohleto případně dělat, jakože třeba řekněme na mém příkladu, že vyšla šla teďka a prostě každý večer si platila ty večeře, uhum. dala ty účtenky od té firmy, tak jak to jako potom vyřešit z hlediska jak těch daní teda, ale jako účetně vlastně, hmm. protože tak to úplně nejde dělat, že? Tak určitě to bude nedaňový náklad, že jo, z pohledu účetnictví, který nesnižuje základ daně, ale potom samozřejmě, když je tam toho moc, tak ono jde o to, že když platím tou kartou, tak mi to tam naskáče na tom účtu a pokud bych to vlastně účtoval správně, jak bych vlastně měl, tak to je pohledávka, že jo, to je pohledávka vůči tomu jednateli a on by ty peníze zase měl <coughs> nějakým způsobem vložit do té firmy. Jo, takže tam třeba závisí na tom, že pokud ze začátku ten jednatel tu firmu nějak dotoval a vkládal ty peníze do té firmy, no tak tady tím způsobem se vlastně vybírá, že jo. Takže mm -hmm. to zase není nějaký velký problém. Ale pokud by ta firma nebyla nějak dotovaná, no tak potom bude vykazovat velkou pohledávku vůči tomu jednateli, mm -hmm. no a pokud by se to začalo třeba odmrzávat do nějakých nedaňových nákladů, tak to je vlastně jako by defraudace, že, jo? že tu firmu vlastně de facto vykrádá. No. A teď zase je potřeba si říct, pokud to bude firma o. Uh, jednou jednateli, tak samozřejmě, kde není žalobce, tam není prostě soudce. No ale pokud by to byla třeba nějaká větší firma, kde by třeba bylo víc třeba těch jednatelů, a navíc třeba by to byla velká firma, která je ještě navíc auditovaná, mm -hmm. tak tam samozřejmě by to ze strany i třeba toho auditu bylo na to hodně upozorňováno. A nebylo by to v pořádku. Jasně. Uh, já jsem to tady jako nechtěla dělat uh, nějaké bububu. -bu -bu, Jenom spíš jsem chtěla, aby případně posluchači si uvědomili, že opravdu něco jako naturální příjem existuje. Je potřeba se dívat na to, že kdyby jako to došlo daleko, tak je opravdu potřeba ho zdanit mm -hmm. ve velké části, je potřeba z něho odvézt nějaké sociální a zdravotní mm -hmm. a že takové to jako v vozovkách, něco jako čemu by tak někdo mohl říct, že to je naturální příjem, že prostě jdu a jako vyberu si něco pro sebe, jo, nebo mm -hmm. pomalu, že si jdu, vyberu si peníze z bankomatu, z firmní karty. Mm -hmm a nakoupím si z toho jako vlastní uh, něco pro sebe, vlastní nákup si zaplatím, takže to úplně nejde takhle. A... Přesně tak. A tam je třeba výhoda uh, USO ročka samozřejmě, um, uh, když mám obchodní společnost a vedu učednictví, uh, tak uh, tam opravdu je tady to komplikovaný moment, kdy třeba podnikám, podnikám, jsem osvč, tak tam je samozřejmě tady ty soukromí spotřeby jsou mnohem snažší, že jo? No. Tam, to není, <laughs> tam se to zase tak neřeší. Jasně. A... Je teda nějaký jako, nějaká výhoda teda být zaměstnána ve své firmě, jako odměňovat se nějak tím způsobem ve své firmě, třeba i z hlediska benefitu, nebo je to opravdu tak, tak. jak říkáš, že um, to, co si dám do smlouvy, tak v podstatě mhm. jako... Tak za mě, jako když bych to vyjmenoval, tak určitě pokud se tam si ty benefity, tak mám nárok vlastně potom na ty benefity, uh, to je jedna z věcí který vlastně potom i třeba, když ta firma přispívá na penzijní připojištění, životní pojištění, tak i tady tím si snižuje ten daňový základ. Ta odměna, ze který teda bohužel, jak malé, alespoň ty tři tisíce, tak musím odvádět to zdravotní, sociální, tak to je taky položka, která mi sníží ten daňový základ. No a potom vlastně jedna z těch výhodů jsme říkali, to jsou ty předružený, že jo, počítá se mi to do důchodu, v případě nemoci jsem prostě nemocensky pojištěný, že pokud mám rád jistoty, ten mm -hmm. takový ten, který má rád jistoty, tak si myslím, že na tady tom prostě jako by neprodělám. Mm -hmm. jo, takže Jasně. asi pro svůj osobní pocit, že je jako pořádku zalitý sluncem, <laughs> že pokud někde prostě spadnu a uh, zlomím si třeba nohu, takže potom budu nějak jako krytej tím státem. Mm -hmm. Jasně, a tak stát se může. Hmm. Každopádně slyšeli jsme, že všechno, co se týče té smlouvy o výkonu funkce jednatele, myslím si, že to jsme probrali docela dobře, tam uhum. jsou velmi často ty otázky pokládany právě zejména to zdaňování a co je možné, co není možné z hlediska těch benefitů. Uh, vysvětlili jsme si, že se můžeme sami zaměstnávat a můžeme mm -hmm. se sami i vyhodit. <laughs> Jasně tak. A potom ještě dobrá teda ta výhoda, že se to řídí tím, neřídí tím zákonníkem práce, ale tím zákonem obchodních korporací. Takže vlastně potom ten smluvní vztah není kontrolovaný ze strany toho inspektorátu práce. Že jo? Mm -hmm. že nějaká evidence pracovní doby a podobný, uh, podobný zase ty arminity, uh, byrokratické věci tady tím vlastně odpadají. Mm -hmm. Jasně. Dobře, tak já myslím, že jste milí posluchači slyšeli, že jak my podnikatelé, tak jednatelé máme své povinnosti, ale také svoje práva. A že je určitě dobré se obrátit na odborníky, pokud něco takového řešíte, vždycky doporučujeme, obraťte se převážně na nějakém zdove, účetním, zdove specialisty, kteří mají v tom velký přehled. A já ti, Filipe, neskutečně děkuji za tvoje opět a vždy užitečné rady. Děkuji za pozvání. A samozřejmě za tvoji nápomocnost i v kanclu. A s vámi ostatními se těším při dalším díle podcastu Snídaně se Šárkou. A nezapomeňte, že jsem otevřená získávání typu na další hosty, ale především na další témata, kterých vám klidně z hlavy vysypují další mraky. Ale pokud byste vyloženě chtěli, abychom natočili podcast na nějaké konkrétní téma, Vůbec se mě nebojte oslovit třeba na LinkedInu, kde mi najdete normálně pod mým jménem Šárka Pelikánová, nebo samozřejmě nás můžete oslovit i přes naše webové stránky, přímo stránky CEGU, anebo pokud se zúčastníte některého z mého semináře Základy učetnictví a daní pro podnikatele, tak samozřejmě tam se hned všechno dozvíte a okamžitě prostě získáte veškeré informace. Veškeré info o termínech na semináře a vůbec třeba i nějaký kontaktní formulář, jak nás můžete kontaktovat, najdete na connectgroup.cz. Já se těším příští teda naslyšenou a mějte se fajn, čau.